Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SNB Praha. Žádám o spolupráci při pátrání po pachateli a odcizených věcech ve věci krádeže vloupáním, ke kterému došlo v době od 18.45 dne 19. tohoto měsíce do 8.00 dne 20. tohoto měsíce v Praze 3, Žižkově, Kosnické náměstí. Ta ruky krámy z prvního starožitnictví někde na rohu. Paní Kapičková, prosím vás, uveďte pány z Barandova, chtějí si to tady prohlédnout. My to máme zatím pro veřejnost uzavřeno, než se ukončí adaptace, rečte prosím. Už nám to slíbili v září, pak v listopadu, no a teď píšeme březen a konec nikde. Co vám mám povídat? Hergot, to je paráda. Nešlo by to natočit přímo tady? Ne, tak to ne. To v žádném případě ne. Podívejte se, já znám filmaře, co ty dovedou udělat. My se vám zaručujeme, že tady zůstane všechno v nejlepším pořádku. Vy se mě můžete za něco zaručit. Pak já mám lidi, abych dal každýho lidi nějaký ale no musím to udělat, protože mě nemohle zničit. Co mi to zaručit? Už to skončilo? Ne, ještě ne, já jenom musím sehnat kašpárky. Jaký kašpárky? To se tak říká v lepší společnosti herců, víte? Nashledanou. Tak. Takhle se nedá pracovat. My to hodíme na direktora a ten si to s vaším šéfem vyřídí sám. To se na mě nesmíte zlobit, ale já mám přesný instrukce a těch se musím dostat. Jeden pán od vás už je napřed. To nebylo od nás, my jsme komplet. Komplet.
To nejsou všichni, co tam byli. Moment. To jsou všichni, co tam byli. To jsou všichni, co tam byli, ale nejsou to všichni, co tam byli. Co tím chcete říct, paní? Že jsem jako někoho zatajil? Ne. Byl s vámi jeden takovej černý vytáhlej chlapec, kolem 25, fešák. Jen ty vlasy měl trochu dlouhý. Brejle, kovový, takový jakoby stříbrný, začouzený skla. Na sobě měl bežovej plášť do deště, pod tím černý kalhoty, košili bílou s červeným proužkem, boty hnědé semišky, dost ošmajdaný. Ty kalhoty by taky potřebovali vyžehlit, ale jinak fešák. Tak takovýho v našem štábu nemáme. Ale takovej tam s náma byl. Ten zloděj se tady vmyslil někde u vchodu do skupiny filmařů, předstíral, že k ním patří, sebral si zlatou sošku a vynesl ji ven. Tak to zatím vypadá. No zatím, zatím máme jenom jeho popis, tedy i když dost podrobný, ale to je všechno. No ještě popis toho Jupitera, a taky dost podrobný. Srandičky, srandičky, ale co s tím? Tak co? Rozběhneme se po překupnicích a po starožitnostech? Jakou to má cenu ten Jupiter? Kolem 80 tisíc. To bych pochyboval, že by to dal někdo do oběhu, to by bylo nápadný. No, to je sice pravda, ale zkusit to musíme. Protože jestli je v tísni, tak to dá i za desetinu. Porozhodněte se potom. Zuzanko, prosím vás, dejte mi kapitána Koláře 3021. A no, buď zdar. No, zdar. Já už vím, čím za mnou jdeš. Ano, ty už to máš na stole? No, nějak nám toho přibývá. Jo? I tak cených věcí, jako je ten náš Jupiter? I mnohem cennějších. Nezapomínej, že je tady veliká klientela cizinců. A moc těch věcí se dostává přes hranice. A moc těch věcí se platí přímo ve valutách. To je strašně přitažlivý. Dělá do toho hodně lidí? Čím dál víc. Protože se to na těch zámcích, v těch kostelech a konec konců ani v muzeích prostě nedá ochránit, no. Tyhle miniatury například ukradly dvě studentky a kdybych tě řekl, jak snadno, tak se zděsíš. A zajímají se o to třeba i organizované skupiny? No pár jich byl. Ten zájem začal v 60. letech, pak jsme do toho trošku šlápli a teď se to rozrůstá znovu. To víš, na to, aby někdo sebral 30-centimetrovou sošku, na to vlastně potřebuje jenom šikovný poutko v baloňáku. Našel jsi něco? Ve věku 20 až 35 let s těmi fyzickými dispozicemi, to je kolem 90 lidí. Co jsou na svobodě, jinak by jich bylo mnohem víc. A z nich asi kolem 30 milo něco společného se starožitnostmi. To nás nesmí mejlit. Berme v úvahu všech těch 90. A taky, že to mohl udělat někdo úplně novej. To by bylo hrozný. Ale no. Ještě si nezačal a už fňukáš. Máš nějaký zprávy od překupníku nebo ze starožitnictví? Vůbec nic. Galerka nic nepustila? Nikdo nic nezaslech. Ani Rudla ne? Ani Rudla. No tak to vypadá, že se máme na co těšit. Kdyby aspoň člověk věděl, jak má začít. To je jednoduchý. Začni tím prvním, který ho máš na seznamu a skonči tím 90. To přece nemyslí vážně. Ale myslí. A modli se, aby mezi těma 90 vůbec byl? Dneska by přišlo další oznámení o krádeži starožitností. Někde na Moravě. Děkuju. Přijdete si proto? Přijdu. Já jdu teďko k zubaři. Nevadí vám to? Ne. Podáváte co na práci? Jak to, že ty nemáš zájem o nové poznatky pro svůj případ? Jaké poznatky? Řekla ti včera, Jarka, že je tam nové hlášení o krádeži obrazu. Ta Morava. No ta Morava, Oslavany. A řekl ty si, že si proto přijdeš. No řek. A přišel jsi! No, já jsem myslel, že ona říkala, že k zubaři. Já jsem myslel, že... Jediná omluva by byla, kdyby z toho zloděje už měl v base. Jenže to ty, pokud vím, zatím nemáš. Ale takových zpráv denně chodí. Jakých takových?
Víc to ani nečet! Teda, pánové, ve 8:45 ráno jsem ho teda takhle rozpumpovaný, ho ještě neviděl. Myslím, že je v těch oslavanech něco, co ho... No vidíš, jak jste šikovný, děkuju ti. Co ho zaujalo? No jo, ale co když já to nepoznám? No tak v tom případě, kamaráde, už měj připravenou žádost o přiřazení k převodům. Já si myslím, že je tu nápadná schoda popisu pachatele. Já myslím taky. Okamžitě se tam rozjeď a zjistí o tom chlapovi všechno, co můžeš. On to byl takový dlouhý chlapec s čelýma vlasama. Na nose měl takový ty brýle, co nosí spisovatele. A na sobě měl ten utíkáček s kapucou, víte? A na ruce měl takový ty hodinky, co nemají ručičky a ukazujou přímo čísla. To víte, mě byl hned nápadnej, protože tímhle tím prvním vlakem o 4:30 jezdí jenom kunčavky, který já všecky znám. A taky tím, že se všichni tlačili do vagónu, kde se topilo, jenom on šel do studenýho. Já mu říkala, tady nebuďte, tady vymrznete jako rampouch. Ale on se smál, že prý hicuje uvnitř nějakýma vášněma, nebo co to plkal. Tak asi byl velký. Hodně. Ale ten balík. Jo, ten balík, aha. Tak víte, co mě tenkrát napadlo? Že to bude asi taková ta malá dětská rozkládací postýlka. Asi nějaký mladý schánčlivý tatínek. Schánčlivý je až dost. Tady mám pro tebe další zprávu z Libereckého muzea. 6 kusů starých pistolí, popis lentýž. Domluv se s Libereckýma a jeď. Celé to vzniklo tak, že on vlastně pomlouval naše muzeum, že? Jak pomlouval? On říkal, že tahle židle například není žádná renesance, ale docela obyčejný romantismus z konce minulého století. Vysvětloval jsem mu, že se mýlí, ale on říkal, obávám se, milostivá paní, i když jste učila dějepis, že renesance není vaše nejsilnější stránka, že ne? Promiňte. A přitom renesance bylo moje nejmilejší údobí, věříte mi to? Věřím samozřejmě, ale co to má společného s těmi pistolemi, co ukradl? Ty ukradl jeho společník. Zatímco tenhle, aby odpoutal pozornost, vedl s paní profesorkou tu učenou debatu. No, ale je to jistý, že ti dva byli společníci? To určitě, protože je věděli spolu obědvat u Zlatýho lva. Mm-hmm. Takže už není sám, už jsou dva. A toho jednoho vidělo tolik lidí, že bychom si klidně mohli sestavit jeho fyzický i duševní profil. A ještě trochu brzo. Nic se neboj. Klidně pust ty 3 babky k mašině a uvidíš, co ti toho napovídají. Jo, a taky jim ukaž nějaký fotky, třeba se strefěj. Pamatuj si, ženy mají obrovský postřeh a smysl pro detail. Prosím, pojďte dál. Posaďte se, podložte si. Tak začneme. No, jestli vám to bude co platný. Já myslím, že ano. No, proč by nebyl? Obličej. Podlouhlý? To rozhodně. Prosím, podívejte se. No jo, ale žádná takováhle vyzáblina. Však, že? No, tak klasický typ to taky není. No, snad ten. Ten? Hm, ano. Ten? Já myslím. Děkuji. A teď vlasy. Tmavé. Tmavé. Dlouhé. Dlouhé. A rovné. Takhle patku. Aha.
Tak to bude 286. No ale... A byly víc slepené. Ne, takhle. Tak, dobře, a teď si uděláme oči. Měli je široko od sebe posazené? Tak akorát. Jo, byl v nich takový úskočný výsměch. No tak, na to tahle mašina zařízená není. Tak teď si uděláme to čelo. Jo, no to vysoké? Běhá. Vyšší? Ne, to je příliš. Vysoké měl. On měl takové veliké brejle. K těm se dostaneme později. Teď to čelo, tak? Vysoké. Ale... Tak to je příliš. Tak? Hezké, ano. No, vysoké měl. A ty brýle byly takovýhle? Moderní? No, takovýhle spisovatelství. Ale kde pak? Ty měli úplně světlou obroučku. Kovovou. Ale... Takový, jako by stříbrný. Ale... A trochu začouzený skla. Ale ty nejsem slepá. No. Byli tlustý a černý, takovýhle. No, tak to v žádném případě. Ale má dámu, uznejte, že vidí. A nebude to nejspíš tím, že nosil po každé jiné. No jo, vlastně. Ale to vůbec nevadí, že se ty tři hádají. Jen je bedlivě poslouchej. Každý milimetr, o který se posuneme dopředu, je dobrý. No, já si nejsem jistý ani tím milimetrem. No, to se totiž těžko vysvětluje. Když si představíte, že mě řekl, že rozeznám renesanci od romantismu. Mohli byste se, prosím vás, jedna po druhé podívat na tyhle ty fotografie, jestli není na nich náhodou ten hledaný muž? Jedna po druhé, prosím vás. Já? No, třeba. Ano. Děkuji. Ale oni tady nemají brejle. Patrně ten náš nosí jenom kvůli kamufláži. Snad tenhle. Nebo tenhle. Nevím. Tak vám děkuji. Prosím. Další, prosím. No, prosím. No, prosím, jen račte, prosím. No, prosím, prosím. Tyhle ty všichni jsou zavřený. Byli teď, on už jsou na svobodě. Chlapci, ještě že tak. No. Myslíte, že by to mohl být některý z nich? No, snad tenhle ten, ale tak jste mě vyukali, že si jistá nejsem. Tak vám děkuju. Prosím. Děkuji. Není to žádný z nich. Víte to určitě? Ano. Víte, ten výsměšný pohled, ten nezapomenu do smrti. Tak vám moc děkujem všem, moc jste nám pomohli. Prosím. Tak z toho moc moudrý nejsem. Dali jste jim prohlížet fotky? Dali. Shodli se na nějaký? Na žádný. První řekla, že neví, druhá řekla, že tenhle a třetí, že ví určitě, že ani jeden. Tobě některá z těch fotek něco říká? No, tak jestli se nemýlím, tak tohle je Hruška. Asi tak před 4 lety vykrádal kostely. Škoda, že se k tomu nepřipojila ještě alespoň jedna z těch svědkyň. Jistě by se nám pracovalo. No, ty naše fotky taky změní člověk, jak nepozná. Ale o tom jsme mluvili, že by byly potřebné spíš docela civilní snímky. Jo, co ta paní profesorka z Liberce? Ta pořád jenom říkala, že se jí pachatel smál, že nerozezná renesanci od já nevím čeho. Romantismu. No. Co je? Ale on ten Hruška byl strašně pyšnej na to, že je odborník, jako kunsthistorik. Není možná. Já a s velkým gustem si dělal z našich vyšetřovatelů legraci. Takže by to mohl být on? No. Dohromady s tou fotkou to vypadá na něho. A sakra. Tak, jdeme po něm. Takže ta paní profesorka nám nakonec byla platná ze všech nejvíc. Teď se podívej na Hrušku. Ale pomalu, opatrně, žádnej spěch. On nás totiž mimo jiný ještě musí přivést na toho svého komplice, rozumíš? Jo. Nech ho běhat po světě a sbírej všechno kolem.
Za žádnou cenu se nesmí stát, že bychom měli hrušku v base a po Jupiterovi a po ostatních věcech by nebylo ani památky. To se nestane. No, však ty už si nějak poradíš. Jdeme za nima, ale opatrně. My ho zatím brát nebudeme, my jenom potřebujeme vědět, kam si ty věci schovává. A musíme ho vyfotit. Ta fotka by ho měla dorazit, až ho budeme usvědčovat. A hlavně bychom ji potřebovali ukázat svědku. Takže mu musíme přitom vidět do obličeje. Jasný. Krásně jsem si to ani nepředstavoval. A jak je dostaneme ven z té hospody? Na to si zavoláme dopraváky. Flora, tady Flora 4. To je dobrý, víš? Komu patří ten Volkswagen ABS 7086? To je moje, co má být. Stojíte na zákazu stání. Prosím vás, tady stojíme každý den, vytlají za ním. Tak se pojďte podívat. Pojď to půjdu. Rozumíš to? Kdyby tak chtěl přijít trochu blíž? Nebojte, všecko je domluvený. No a co ty ostatní autáky, to se budete hojit jenom na mě, nebo? Nemějte obavy, na všechny se dostane. Tak pane řidiči, řidičský občanský průkaz, prosím. Technické osvědčení. Prosím. Teď je to dobrý, teď! Já to přece vidím. Bude to za 60 korun, jste ochoten zaplatit? No šéfe, to snad nemyslíte vážně, přece mě nesedřete z kůže, když je to na poprvé, tak snad nějaký podmíneční nebo... Poprvé, když jste říkal, že tady stojíte... Každý den, no takže jo. To poprvé už máte za sebou. Tak 1-0 pro vás, no. Co se dá dělat? Tady to je. Naschledanou. No počkejte, kam jdete a co ty ostatní, to jako... Mají za stěleče malý stečky.
cedulka, já to budu platit, jo? Tomu dáte ceduly a mě očičete, jak vám jdešť, jo? Jo, tak takhle je to. Vy jste se na mě přilepili, páni detektivové. Chtěli jste si mě zvěčnit? No prosím, já vám klidně postojím. Kriminální služba. Pane Hruško, potřebujeme se vás na něco zeptat. Prosím, pojďte s námi. Děkuji vám, pánové, za vřelé pozvání, ale taky jste to mohli říct rovnou. Nemuseli jsme si hrát na to, jak Kašpárek platil pokutičku, co? S mojím dávným kamarádem Strnadem si nechcete promluvit? Zajděte si pro něho. Nebojte se, já vám neuteču. Děkuji. No, po chvilku jsem přišel takový černovlasej kluk, teda původně jsem přišli dva. Dva? No. Ne, ale jednoho odvedl Esenbach. No ten druhej? Ten druhej. Jo. Jo, tak ten utíká tamhle. Tamhle, no. Že bysme dali do placky. Tak mám pocit, soudru detektive, že vás vaši nadřízení za to moc nepochválí. Nepovídal jsem opatrně, nespěchej, dost času. Neříkal jsem to. Nepovídal jsem ti, že nepotřebujeme mít pachatele v base, ale že potřebujeme mít pachatele se vším všudy, co sebral. Já to najdu. Ale nic nenajdeš. Právě teď ten jeho komplice, kde schovává ty věci do ukrytu. A nebo a to by bylo ještě horší, je někde prodává za dumpingovou cenu. Koukám, že to studium gotiky tě nějak vede. Náčelník mě z toho právě odvolal. No neblbni. Opravdu? Tak to jsi mu musel hnout žlučí. Mě to udělal jen jednou. Tady se mu zdálo, že moc prožívám jednu podvodnici v hotelové recepci. Samozřejmě neměl pravdu. Ano, slyším. Jo, jedu. Mám přivést toho tvýho Strnada. Doufám, že bude v té samé hospodě, co ti tak hezky utek. Tak, už jsme ho přivezli. Co domovní prohlídky? Nic. Ani u Strnada, ani Hrušky. Nikde. To jsem si mohl myslet. A máte pocit, že vám tam opravdu nemohlo nic uniknout? To jsou v obou případech takový kamerlíky, že tam za půl hodiny nemáš co hledat. A v tom autě? Tam jsme to obrátili všechno, v autě toho moc neschová. Nebylo by nejlepší pořádně ho zmáčknout u výslechu? Strnad nic nepustí, ten je jak berán. A u Hrušky absolutně nevěří v úspěch, to je strašně vypráskaný kluk. Co se mládí nenaučil u svý partičky, tak se potom doučil v kriminále. Ze všech si dělá srandičky a teď je na koni, protože nás tak blbě odálil. Kde ho máte? Hruška je na vyšetřovačce. A Strnad? To hlídá Jiříček. A co s ním uděláme? Vyslechneme a snad to bude na vazbu. Já myslím s Jiříčkem.
Na to teď nemám čas. Nebyl jste to vy, co hákoval Káju Hrušku v té hospodě? Nemluvit. Já teď řeknu strašnou ptákovinu, můžu? Co říkáš pořád? Co kdybychom to na té hlouposti, na té naivitě postavili? Co kdyby ho dál vyslýchal Jiříček? Pletl se, nevěděl jak dál, nerozuměl starožitnostem. Prostě, aby ho nechal, ať se vykecává, aby toho pustil co nejvíc. No, když se považuje za tak ohromnýho znalce, který všechny přečůrá, tak ať se předvádí, ne? To na nic. Počkej, mně se to líbí. Kdyby jsme na tom pracovali všichni. Jiříček ze sebe bude dělat naivního prostáčka, ten Hruška se bude předvádět, Jiříček ho v tom bude ještě podporovat. A právě v tom by byl čet, aby něco nepustil, čeho my bychom se chytli. Čeho bychom se chytli? No tak to problém, ne? No a jak to rozdělíme? Jirka bude vyslychat Hrušku, Kamil bude vyslychat Strnada. A to souběžně. Ty budeš pracovat pro Jirku, ty budeš pracovat pro Kamila, když bude potřeba, vezmeme posily. A já to budu koordinovat. Ještě bys to měl říct Jiříkovi, ne? Ne, tomu to řekneš ty, protože já ho mám až po krk. Bez obav toho si vezmu na starosti, já. Tak Strnádečku, ty ptáčku, jarabáčku. Ty pak on tě pustí na postry z basy, co? Nožku dolů. Ty ho musíš utvrzovat, že on je pánem na hřišti a ty, že mu nesáš ani pod kotníky. On je tak ješitný, že ti bude dávat lekci za lekcí. No a při té příležitosti možná něco pustí. My to budeme vedle poslouchat a já se pokusím tě sem nosit nový poznatky, aby to mohl ještě víc otvírat. Jo, rozumím. Ty se posaď vedle neho tady samotnýho. Za chvilku ho přivedu, tak se připrav. A náčelník o tom ví? Samozřejmě. Tak co, už začali? Jo. Jiříček ví, co po něm chceme? Neboj se o něho. A co ty, čím začneš? Snad u toho, co měl po kapsách. Pane Hruška, já vás vyslýchám v souvislosti s podezřením na krádeže cenných historických předmětů. Prosím vás. Sošky Jupitera ze 17. století od italského sochaře De Marciniho. To se čte De Marcini. Prosím, pokračujte. De Marciniho z depozitáře Národní galerie, dále pak 4 obrazů od Josefa Navrátila z Oslavanského zámku. Já jsem v Oslavanech nikdy nebyl, ale přesto by mě zajímalo, jak oni přišli na to, že to maloval Navrátil. Asi to podepsal, ne? Myslíte, signoval? Co to je? No, to je něco jako podepsal. Protože pokud já vím, tak Navrátil velice málo věcí podepisoval, teda málo věcí signoval Navrátil. A jak to teda poznali? On tam jezdil na prázdniny malovat nějaký zdi a tak si myslel, že tam něco zanechal. A taky vím, že tam je pár věcí z rakouské školy a v té době starý Navrátil dost tyhle ty rakušáky švihal. Dost. Mm-hmm. Aha, jo. To tak obyčejně bývá. Jasně. Takže to je dobrý. Takže můžete se k tomu nějak vyjádřit? No, podívejte se, to je od vás moc hezký, že jste mě vyklopili, co po mně chcete, ale já mám pocit, že vám v tom moc nepomůžu. Vy toho De Marciniho popíráte? De Marcini. C
se v italštině čte jako Č. Concerto. Botticelli. Č. Čau. Č. Dobrý den, prosím vás, já mám pro vás vzkaz od pana Hrušky. Mohu vám ho povědět? To je omyl. Ani ne, ale dej prosím tě vidět Jiříkovi a Kamilovi, aby pracovali na tom, s kým má nebo měl Hruška milostní styky. Kouříš? Moc ne. Já taky ne, ale 40 za den vytáhnu. Já taky. No takže bychom tě mohli pár dní nechat bez cíga a ty vyklopíš všechno. Zkuste to. Proč bych to zkoušel? U tebe mi stačí, když zajdu za tvojí Marcelkou, odstrčím u ní vteřiňáku první ruchnu a pod ní najdou všechny ty obrázky a starý pistole, co hledáme. Zkuste to naschvál. No a co mi najdu u tebe? Zajdu za Hruškovou kočičkou a ta bude mít Jupitera šťouchnutýho v koksu. Kde ona to vidlí? Šéfe, tu když najdete, tak vám dám 5 kilo. To mě chceš urazit? To přece není žádný problém najít, kde bydlí pachatelová cácorka. Opakuju, že sázím 5 kilo na dřevo. Pane Hruška, vaše rodiče už nežijí? Asi jo, ale já nechápu, co to má společně s naším případem. To jenom kvůli úplnosti v protokolu. No, tak to jo. Vaše vzdělání, prosím? To je jako, jak jsem chodil do školy. No, do jaký? Aha, no tak do obecní celkem pilně, pak už to bylo čím dál horší. No a na kunzistorii mě nevzali vůbec. V kolikátém roce jste dělal zkoušky? No, my si asi špatně rozumíme. Já jsem tam nechtěl studovat, já jsem tam chtěl přednášet. Ale vy přece nemáte potřebnou kvalifikaci. No, tak to, co znají oni. To znám já snad taky. Strašně rád bych těm pánům někdy ukázal, jak se přednášejí dějiny kumštu. Pane Hruška, vy jste byl ženatý? Jo, ale to už je hodně dlouho. A teď se chystáte k nějaké svatbě? Jo, ne, nestrašte, to nepřipadá vůbec v úvahu. Ale nějaký vztah jistě máte, ne? Jo, asi 100. Ale jeden z nich je hlavní, ne? Ne, žádný není hlavní. Všichni jsou pohlavní. Já bych vám chtěl pomoct, pane Hruška. Děkuju vám. Třeba by některá dívka vám mohla poskytnout alibi. Nemohla. Proč by nemohla? Protože vůbec žádná neexistuje. Pane Hruška, víte přece, že my si to můžeme kdykoliv zjistit. Nic si nemůžete zjistit. Když myslíme, já nemyslím, já to vím určitě. Není ti nápadný, jak byl ten Hruška hovorný, když šlo o ty sošky a obrázky? A jak je málomluvný, když jde o jeho holku, to bys tak mělo být naopak, ne? I ten Strnad naznačuje, že je to nějaká hrozně tajná věc. No, proč oni oba tu ženskou krajou? Tam mají u ní všechno poschovávaný. Jestli ona není v nějaký choulostivý situaci.
Myslíš vdaná? Uvidíme. Já se rozjedu za tím telefonním číslem. Inženýra Tesaříka. Dobrý den. Mám pro vás vzkaz od pana Hrušky. Jaký vzkaz? Musím vám to říct osobně, můžu za váma přijít. Ale to byste musel hned teď. Přijdu hned. Habrová 2. Já vím. Dobrý den. Dobrý den. Co je s panem Hruškou? Nadporučík Pekař. Můžu jít dál. Prosím. Prosím. Můžeme se posadit, paní Tesaříková. Prosím. Paní Tesaříková, musím se vás v první řadě zeptat, odkud znáte pana Hrušku? My jsme vlastně v takovém příbuzenském vztahu. V příbuzenském vztahu? Tak to je trochu složité. Já se vlastně znám s jeho matkou. Aha, já myslím, že jeho maminka už nežije. Ano, jistě, ale dokud žila, tak jsem... Ale ona žije, paní Tesaříková. Paní Tesaříková, dobře si rozmyslete, co mi budete odpovídat. Nejde o žádnou maličkost. Ale já nic nevím. Proč jste se mi poprvé hlásila jako Tesaříková a když jsem vyslovil jméno Hruška, tak jste řekla, že jde o omyl? A proč, když váš manžel odešel, jste se hlásila jako byt inženýra Tesaříka? Musím se samozřejmě domnívat, že jde o domluvený signál. Co se mu stalo? Byl zatčen pro podezření z krádeže cenných historických předmětů. Paní Tesaříková, samozřejmě, že zachovám naprostou diskrétnost, ale musíte mi říct, měl jste s ním poměr? Ještě se vás musím zeptat, jestli si u vás něco nenechal. Řekl mi, že se bude stěhovat. Má hrozný byt. Můžete mi ukázat, co si u vás nechal? Jsou ty pistole. Prosím. Neměla jste strach, že to tady někdo najde? Kdo?
Třeba pan manžel. Prosím vás, ten sem nevkročil od té doby, co si tenhle dům dostavil. A pan Hruška si přál, aby to bylo tady? Ano. No dokonce mi kladl na srdce, aby všechny tři balíky byly v suché místnosti. Tři balíky? Kde je ten třetí balík? No ten si odnes jeho kamarád. Znáte pana Strnada, ne? No tak od vidění. Jak ten balík vypadal? No, byl celý takový nastoj, a to asi 30 cm, možná trochu víc. Vypadal prostě jako taková homole cukru. Nebo malá soška. Ale nebo malá soška. Vy víte, co bylo v tom balíku? A pan Strnad si to odvezl? Ano, a hrozně spěchá. To chápu. Rudlo, to je výborný. Ale kamol ten darebák Strnad ulet toho Jupitera? Kamil na to musí okamžitě začít pracovat. Bojím se, že tohle Strnad nepustí. Taky mám ten dojem. Rozhodl se totiž, že si toho Jupitera stopí pro sebe, protože poznal, že už ho taky zatahujeme. Měli bychom toho nějak šikovně využít, aby to namíchlo Hrušku. Jenomže já se bojím, že na to ještě není dost rozpečený. Co kdybychom mu tam dali přinést tyhle dva balíky? A co? No, to je ono. Ať ho tam kluci jenom tak beze slova přinesou a postaví to ke zdi. Nic. Uvidíme, jak ho to vyvede z rovnováhy. Je to v jeho originálním balení? Pozná, že spadla klec. Jiříčku, my ti tam teď necháme přinést ty kradené obrazy a pistole, ale ty si toho nevšimej, jako bys nevěděl, co v tom je. Klidně si dál pokračuj ve svý linii a my pak do toho vlítneme. Probereme si onen kritický den středu 13. Co jste dělal ve středu 13? 13. jo. Vstupte. Pane Hruška, co jste dělal ve středu 13? Cože? Středa 13. Skončili jsme vaši službu, kterou jste nastoupil 12. večer. Ano, no a co? To se ptám já, co jste dělal 13. ráno? Jako co bych dělal, co by mělo být, co jsem 13. dělal? Jste odjel do oslav. Ano, ne. Odcizil tam 4 obrazy. Ne. Chcete, abych vám řekl jejich popis? Ne! Přestaňte hrát to vaše zastraný divadlo. Já na tom nejsem zvědavý, dejte mi pokoj! Pane Hruško, když už jste udělal tu hloupost, že jste nás přivedl přímo k té vaší sklíši, tak se teď zbytečně nerozčilujte. Jakou hloupost? No kdo si myslíte, že nás tam přivedl přímo za ručičku? To je nějaká finta, abych někoho položil, co? Jaká finta? My ho přece dávno známe. Když jsme vás sebrali, tak Strnad neměl nic jiného na práci, než běžet za paní Tesaříkovou a ukrást vám Jupitera. Je to debil. Ani bych neřekl. On sice ví, že půjde do basy, ale umí si secakravensky dobře spočítat, že se vrátí daleko dřív než vy, takže bude mít krásný počínek do nový sezóny. Na rozdíl od vás. To znamená, že budete léta sedět za to, co vám jiný ukrad. Snad mu dokážete tu jeho rošmajdanou chatrč se slepičí parcelou rozvrtat tak, až na to přijdete. We'll be right back.
choďte sem! Tady něco je!